Kačičky. Smím? Nesmíš. Smím? Nesmíme. Když jste tak hádaví, tak si o tom povíme. Ale je to tuze těžké. Tak smím? Nesmím. Smím? Nesmím. Některá zvířata žijí společně v klupách. Starší pečují o mladší a silnější pomáhají slabší. Člověk? Žije také v malé smečce. Říká se jí rodina. A co vlastně smím? Smíš jíst, pít, smíš dýchat, spát, čůrat do plenek, smíš si hrát, mazlit se a povídat. A co se nesmí? To se nesmí? To už známe. Přece nejsme mrňata. Tak se podíváme, vy obři, jestli víte, co se patří. To by to dopadlo boulovatě jako v zemi, kdo chce, co chce. Kde boule a modřiny fňukají a šaty dají do špíny. Lidé si domluvili pravidla. A když na ně zapomenou... A když na ně zapomenou? Soudce píská a vyloučí je ze hry. Kdo píská, když nejsme na hřišti? Policista. Dává pozor na auta i chodce, aby si nedělal, kdo chce, co chce. Stejně se dospělí mají, že nemusí poslouchat. To jenom nám pořád říkají, co nesmíme. I dospělí poslouchají. Mají trochu jiné úkoly, než máte vy. To by se vám nelíbilo, kdyby paní kuchařky jenom hrály karty a nevařily. Prázdným hrncům by kručilo v břiše. Kdyby si tátové hráli a netopili. Bylo by zima i kostkáčkovi. Malí i velcí. Každý má úkoly, i když nechodí do školy. Pomáhají nám i kouzelná slovíčka. Dobrý den. Prosím, prosím. Děkuju. Nashledanou. Slovíčka znáte, ale někdy zapomínáte. Ve školce platí také domluva. Kde se přezouváme, kde si hrajeme, kde jíme, kde se umýváme a kde odpočíváme. Je to tak. Někdy je to naopak. Bunda chodí po zemi, boty bydlí na věšáku, malíři se také spletli. Kostkáči, snědli si nám oběd, umazal postýlku a šaty taky. Kohoutek a lepička. Když šli spolu na zraníčko, tak a je po pohádce. Nekřičte, bolí mě z vás ušiska. Já vám nerozumím. Kapesníček máme kde? Předbíhat? Kostkáči, to nedělají pašáci.
kostkáči, tak se nejí. Číst si a hrát si u jídla. U dveří bývá strkanice. Na to máme také domluvu. Dveře se přidrží a nejprve dámy a pak pánové. Děti, kam patří papíry a smetí? Hra má svá pravidla. Kdo je zapomíná, musí z kola ven. Kdo se pere, toho rádi nemáme. Ale to my přeci děláme. V pračce se pere prádlo, a ne děti. Abyste věděli, perou se i dospělí. Asi ve školce nebyli, když se smím, nesmím učili. Třeba v pěstí a ví, že se to nesmí, s tím si nehrajem. Každý něco máme. To je tvoje, to je tvoje, to je tvoje, to je vaše. Co není tvoje, to si nesmíš brát. Můžu si to půjčovat? Když se dovolíš a zase vrátíš. Kdo si bere věci, co mu nepatří, krade. To je zloděj, s tím je ouvej, na ty čeká vězení. Zamří, že mi mají dlouhou chvilku, opakují násobilku. Co je tvoje, není moje. Jednou se vloupal zlodějíček do krabice s bonbony. Paní učitelka hned ho poznala. Víte jak? Kdo se umí rozdělit, toho rádi máme. Však my mu příště něco dáme. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. A vidno. Můj milý, vězte, kdo má tvrdé pěstě. Nemusí vždy vyhrát. Rozumem dá se nad ním vyzrát. Tolik lidí na ulici. Jak vyznat se v tlačenici? Když si nevím rady, zeptám se doma. Tam, kde bydlí můj nejmilejší člověk, ten mi vždycky poradí. Tak už víte, co smíte a co nesmíte? Takže už víme, že svět, i ne svět, je plný vody, země, zvířat. Svět je plný rostlin, hraček, lidí, věcí a o něm si budem povídat přeci. A kdy? A kdy? Zase příště, znova. Teď vypněte nás, prosím, ať nebolí vás hlava.